jestli jsem náklady, to jsou rovně, neříkejte vůbec náklady, já nevím, co to je, jo, já přijdu na Berňák, tam si sednu, já jsem to říkal, tam si sednu a oni na mě 20 minut mluvěj, jako kdyby na mě mluvili čínsky, já nerozumím ani jednomu jedinému slovu, ani jednomu jedinému, čínsky, jako kdyby na mě mluvili, jenom takhle kejvám a zednu se do prdele. Jak to tady s tom státě máte? Já bych to kurva vrátil zpátky, jak to bylo za bolševika, dostal z práce nějaký peníze a to, co dostal, tak dostal. Jak ti můžou dát nějaký peníze a ty podle vlastního uvážení platíš nějaký daně? Jak to může fungovat? Co to je za nesmysl? Jo, my jsme normálně prostě, že byl v práci a v práci zůstal záloha a dobírka, tak 7. zbral zálohu a 25. dobírku. Hotovo. Na agentuře byla pokladna, tam přišel, takhle dostal peníze. A když někde mě něco nesedělo, když jsem švindloval, jakože jsme švindlovali a připisoval jsem si třeba kilometry, tak jsem tam přišel a bobina mě to seškrtala. Říkala, váš pupocem, běž do prdele, hele, ty tady máš na výchovným koncertě Trutnov, Kino Vesmír, tam a zpátky, Pardubic, a máš tady přica a máš tady nastaných 180 km, tak jsme ti to seškrtali na 160. To jsem nemohl najet, protože jsme měli přesně dopravní bylo. Po Pardubicích bylo dopravní.